skončení programu v areálu Centra bezpečné jízdy Libros Ostrava. Se zahraniční hosté a my podívali na exkurzi do dolní oblasti Vítkovic. Navštívili zdejší unikátní industriální památkovou architekturu a poté odjeli do Ostravice, malebné obce na kraji Beskyd. Dobrý večer vám všem tady na Ostravici, v obou sálech krásného hotelu Freud. Těmito slovy moderátor Alexandr Komarnický uvedl umělecký program večera s názvem Princess Grand Fashion Show 2018. Jehož součástí byl výběr české finalistky Miss Princess of the World do světového finále. Začíná Miss Princess of the World, Miss Princess Czech Republic 2018. Vybrat správně českou delegátku, která může reprezentovat ve světě, je nelehký úkol. Proto odborná porota hodnotila dívky po dobu 2 dnů. Pro finálový večer se k ní přidali i další oficiální členové. V první části večera si diváci mohli prohlédnout české superfinalistky v šatech módního návrháře Luďka Hanáka i vzácné hosty z ciziny. Všechny hosty pozdravila jak aktuální světová vítězka Miss Princess of the World 2017 Diana Laketič z Malty, tak i milá návštěva z indického subkontinentu Pooja Mondal, Miss India. Samotný název večera Grand Fashion Show znamená především módu, krásné šaty a modelky na molu. V prvním vstupu se přední české a slovenské modelky představily v šatech módního návrháře Luďka Hanáka. Vlastně takhle, na finalistkách jste viděl úplně novou kolekci, ta ještě vlastně neexistuje, ta bude existovat až oficiálně za 14 dní na mým top stylu v Mohelnici. A pak to byly dvě pomíchané kolekce z jara a vlastně před rokem z loňského podzimu. Takže, ale ten styl, ten rukopis tam pořád vlastně zůstává, takže já si myslím, že taková ta nějaká čistota, jednoduchost, já to prostě mám, ty holky jsou sexy a jsou krásný. Po odpoledním akčním programu v Centru bezpečné jízdy Libros předal večer samotný majitel areálu, pan Libor Václavík, šerpy dívkám, které se aktivně účastnily adrenalinové zábavné části v Librosu. A následně vyhlásil doplňkové tituly zvolené odpoledne laickou porotou. Titul Princess of Tatra Open 2018 získala závěrem aktivní závodnice z Polska, slečna Dominika Mizia. To je nová princess of the Tatra Open 2018, Dominika Mizia z Polska. Před další módní show vystoupila špičková slovenská zpěvačka Ivana Bagová, účastnice soutěže Hlas Československa, která v průběhu večera bavila hosty svým koncertem. Zatímco jiní návrháři dávali přednost společenským šatům, paní Marie Zelená se za podpory společnosti Hedva tentokrát pro svou kolekci nechala inspirovat významnými a památnými místy České republiky a Slovenska. Kolekce šatů ve spojení s ženami, které je umí předvést, tak to je naprosto úžasný věm. Z chladné střední Evropy přímo k letnímu moři. Přesně taková byla ukázka plavek pro nové světové finále 2019 na nové zaoceánské lodi MSC Bellissima, kterou představila modní návrhářka Aneta Hamidi. Plavky s křišťálem ve stylu Hollywoodu budou děvčatům určitě slušet. Od zářivých plavek do úplné tmy. Divákům v sále předvedli mistři světa v Electric Boogie Martin Pořízek a Adam Araji unikátní laserové představení s názvem Digi Play Show. Na intergalaktické prostředí navázala modní návrhářka Jiřina Tauchmanová se svou kolekcí inspirovanou vesmírnými motivy z Hubbleova teleskopu.
No, viděl jste natištěné na látce fotky z Hubbleova teleskopu. Hlavně ty fotky mě vlastně zaujaly už mnoho let předtím, než jsem je udělala, protože mě fascinují barvy a ty barvy miluju. Celý sál nakonec rozpohybovala hudební legenda a hlavní host večera zpěvák Vašo Patejdl. On sám také jako pravý gentleman elegantně nabídl rámě českým superfinalistkám při závěrečném defile. Díky kadeřnicím studia Ivana a vizážistkám studia Krásy Ostrava na Molu zářily všechny dívky. Ovšem jen jedna z nich si mohla na závěr večera odnést z rukou paní Terezy Rudolfové křišťálovou korunku z dílny společnosti Preciosa. Porota, složená z řad odborníků i partnerů za dohledu supervizora pana Milana Kubína, zvolila vítězku. Pan inženýr Václav Králík, obchodní ředitel společnosti Satumček, ji nakonec vyhlásil a dekoroval. Půvabná a elegantní 18-letá Adéla Kašpaříková z Přerova se tak bude moci utkat o světové prvenství na mezinárodním finále Miss Princess of the World 2019. Je obrovský úspěch pro mě osobně a můžu se dál zdokonalovat, bude to další velká zkušenost, takže já jsem strašně šťastná. Congratulations. Gratuluji, dobrá práce, hodně štěstí, to je pro tebe moc důležité. Vždy se směj, vždy pomáhej ostatním dívkám a užívej si to hlavně. Při předání dárků a cen si předávající i vítězka udělali čas na malý fotopůl. Ovšem v rámci jedné z hlavních cen, koloběžky značky Kostka, naše vítězka neodolala jejímu vyzkoušení. Pane Krče, dneska to je akční od samého rána až do samého konce, je to tak? No já si myslím, že ano, tak jako u precedent by to jinak nemohlo ani být. Já si myslím, že celá akční show přes den, no a teďka konec, a to nemluvím o tom, že jsme nepočítali s tím, že Vašo Patejdl to tady takhle roztočí, takže myslím si, že krásný večer. Pojďme dnešní vítězce, jak na vás zapůsobila celkově? Co se týče naší dnešní vítězky, tak si myslíme, že to bude dívka, která bude schopná reprezentovat. Myslíme si, že jak samozřejmě k té směru fyzické krásy, tak samozřejmě je to dívka, která je chytrá, takže uvidíme. Nicméně konkurence bude samozřejmě veliká, takže ještě na sobě bude muset vždycky zapracovat, no a uvidíme potom na světovém finále. Hlavními partnery večera byly společnosti Satumček, Centrum bezpečné jízdy Libros Ostrava, Hotel Freud, Tefco.cz, Tatra a Safer. V rámci akce mohli hosté ochutnat produkty společnosti Herbálko, Manér, Lumo Plus, Tom Fruit, Golden Water, Red Food, Rajsten, Ostravina a řeznictví H+H. Zvláštní poděkování patří květinářství Diana za dodání nádherných květin všem dívkám. Protože kvalita a konkurence v mezinárodní soutěži je obrovská, držme sympatické Adéle Kašpaříkové palce, ať pro Českou republiku získá co nejlepší umístění. Doufáme, že budeme u toho, aby se měli diváci opět na co těšit. Naschledanou příště přímo na světovém finále.